Lemniskáta je chráněné pracoviště, které dává příležitost 17 lidem s různými omezeními pracovními, ať už fyzickým, mentálním nebo psychickým, a vytváří tak prostor pro lidi, kteří by jinak velmi obtížně hledali uplatnění na trhu práce. Jak vypadá taková výroba sešitu, která čítá 16 kroků? Sešity pro waldorfské školy vyrábíme asi v 9 barvách. Pak se vlastně volí taky síla toho sešitu, buď 20, 30 anebo 40 listů. Tedy prvním krokem po navezení papíru k nám do dílny je, že papír nařežeme. Nařežeme ho na ten formát, který potřebujeme. Zpracováváme formáty sešitu velikosti A4 a A5. Dalším krokem po nařezání těch sešitů je počítání. Takže každý člověk na dílně podle určitého zadání 20, 30, 40 listů napočítá jednotlivé listy, připraví si desky a ty vnitřní strany, když má napočítáno, ohne k sobě a potom se do sebe vloží. A takto připravená složka sešitová vlastně se sešije na našich šičkách, kterým říkáme růženka a boženka. A pak následuje lisování, to znamená, že každý ten sešit, který se takto sešije, se vkládá ručně do lisu, kde vlastně se zatíží a lisuje se celou noc, aby druhý den se zase z lisu ten sešit vytáhl a na ten přesně daný požadovaný rozměr se ručně nařezal na řezačce. Pro tento úkon tady je potřeba tedy silné muže a máme tady tedy i silné ženy, které si s tím dobře poradí. Když máme nařezáno, tak předposledním krokem je zakulacení rohu, což je specifický krok, který waldorfské školy vyžadují. A tím úplně posledním krokem předtím, než se sešity už napočítají a zabalí, je začištění tady těch krajů a těch hran sešitů, kde vznikají takzvané, my tomu pracovně říkáme pupíky, tak ty se ručně zastřihávají a šmirglem začišťují. Pro mě je nejhezčí to, že je tady vlastně příjemné pracovní prostředí pro všechny. A to je tady vlastně cílem, nejenom ten výrobní program jako takový, ale ty vztahy mezi lidmi, které tady jsou. Že se tady vlastně krok po kroku budují, aby nám tady prostě všem bylo dobře a vytvářeli jsme příjemné podmínky. Aby jsme se tady rádi vraceli, aby to nebyla jenom nějaká povinnost pracovní, ale aby nám tady bylo spolu dobře.